Hlavním partnerem Victory Show je web chlastamdoma.cz. Dalšími partnery jsou Eskery, doplněk stravy na podporu imunity a zvýšení odolnosti vůči stresu. Selfie Market, výtvarně zábavná interaktivní expozice na Václavském náměstí 11. A počítačová společnost Mikenopa, přední dodavatel audiovizuálních a IT služeb nejen na českém trhu. Mediálními partnery jsou Radio Color a Radio Hey. Michael, Victory Show. Nazdar, čau, hýbám všem, dobrý den, kozy ven. No, dobře, tak jako, tak jinak. Dobrý večer. Občas bych nad ním brečel. Nebo něco pro vás, pro holky. Dobré ráno, pápa má bláno. To byly 90, 80, 70, já vás viděl, já u toho párkrát i byl. Dneska, já vím, že jsem trapný, ale vy taky. Že jak, co se jako pamatuju, tak vlastně dneska je úplně nejvíc jako hotový, nejtrapnější, že se znovu dá rekonstruovat panenská blána. Jo, že vlastně, já tomu říkám rekonstrukce pany, jo. Že vlastně si necháte nainstalovat zase zpátky tam, vy víte kam, paneckou blánu a v 50 se tváříte jako holky, které jako jsou, jako, jsou připraveny k čemu, leda s čemu, svět. No tak nic, dobře, tak kdybyste chtěli nějakým způsobem o tom komunikovat, my to tady děláme taky, náš pan režisér, tento umí, tento sešívá ze vší pečlivostí, tak se ozvěte na michal@radiobox.cz, to je Victory Show, já jsem Michael V, jak se bavte, nebo se zapte, ahoj. Michael, Victory Show. Ahoj lidi, jsem tu zas jako děs. A o blánách si můžeme povídat příště. Teď ovšem mi volá z vesmíru a je neoblobný jako klíště. Halo, kdo tam? Jak kdo tam? Myslel si, že mi unikneš, nejsi pro pan Buta. Halo, to jsem já, Michael V, co kdysi zkusil LSD, ale bylo to jenom jednou. Se omlouvám s takovou divnou mindou. To jsi ale naložil s touhle brindou, co povídáš? Soudě podle toho, co děláš, je do dneška pojídáš. Je, nazdár, ty seš katovič, viď? A co to s tebou je? Co to máš na hlavě? To čumíš, celou hochu, nestihl jsem se stavit v barbershopu. Jsem nakažlivější než jakýkoliv virus, se kterým jsme se kdy střetli. Mysleli, že mě umlčej, ale to se šeredně spletli. A víš o tom, že tohle to ti nikdy lidi neodpustí? Ale kdeže, ať si moji novou desku pustí. A co živý hraní? Není problém, lidi už jsou pod nás navočkovaní. Tak jo, bezva. Michael, Victory Show. Dámy a pánové, tak jsme se vrátili zpátky z vesmíru sem na zem. Tady na náš skvělý flag v rámci Victory Show a naproti mě už sedí Kato. Kdysi dev z chaosu od dneska Pragonian. Čau, ahoj. Ahoj. Tak prosím tě, začátek, já vždycky probírám s těmi hosty tu dobu, covidní, pro-covidní, proti-covidní. Na který ty jsi byl straně od začátku? Jako věřil jsi tomu, nebo jsi si myslel, že to je jako spiknutí, to je jako správný rapér? Já nevím, mě to bylo tak nějak jedno, stejně to nic, ne, to čemu já jsem věřil, neměnilo na těch opatřeních, které naše supervláda jakoby opatřovala. Tak já nevím, já jsem se radši zabřel do studia a dělal jsem novou desku. To myslím, že ideální věc, my se k tomu ještě dostaneme, protože jako seš tady aspoň s DJem. A na to se těšíme. Samozřejmě musím na začátku Victory Show, jak to máš s tím rapováním, protože ty si o ty zuby jako přišel před lety už jako díky nějakým těm, jsem někde četl, že to je díky jako nějakým dispozicím rodinným, že to není jenom ta životospráva. Není, já jsem si to jenom tak o 10 let urychlil oproti tátovi. Jo, takhle to je. No ale víš co, hele, já tady mám takový jazykolamy, takový jako for, jako jestli bys to dal, protože všichni vaši fanoušci, ať už Pragounia nebo tvoje, jsou prostě nadšený z toho, jak rapuješ, jak píšeš texty a jen to úplně šumák, jo, jak to teda je, tak jako vyber si tam něco jako takový ty... No tak jako tak strč prst skrz krk, ten jasnej. To úplně normálně, jako běžně. Roli Lorda Rolfa hrál Vladimír Lírus. Ano, Lírus, ale je to Leraus, ale Leraus. Jako dejme tomu Lírus, jako proč ne? Leraus, no. Naci Leraus. No, splál v barovách zmar a brána Jarapanda,
Zdar láskám dával tvar a na bahadla kladla. No ty vole, ty jako nepotřebuješ ani baby zuby, tyhle, takže jedeš. Já jsem si musel trošku vymyslet některý písmena, jako vyslovovat jinak. Jo, jaký třeba? To já už takhle jako ti neřeknu přesně. Ale jediný dvě, které jako nejdou, ku podivu není ani s, ani r, ani ř, ale f a v. To fakt bez zubů nejde. Jo, dobře, tak počkej, co bychom vymysleli, jaký slovo. A já, ale jak to nahrazuješ, nebo čím? Tyhle no, ty písmena, vyhýbáš se jim. No tak, tak přejdu jakoby mimochodem většinou. Jo, mimochodem, výborný. Prosím, my jsme i v rádiu, v naší talk show vlastně zdravíme posluchače Radia Color i Radia Hej a chceme od našich hostů nějaký pecky, tak nějaký old school nebo něco, co máš rád, na čem si vyrost. Na čem jsem vyrost, tak old school jsem se teda nepřipravil, ale když už teda, tak bych dal Randy MC Down with the King. Super, to je bezvěc. Michael, Victory Show. Ty vole, kam zmizela ta vodka? Tady na stole byla vodka. Mně došla dezinfekce doma, tak já jsem si ji vzal. Vole, tak to je jízda. Vítám vás ve Victory Show. Naším dnešním hostem je hvězda kapely Pragonion Kato. Dneska i vám zarepuje. My jsme teď zkoušeli jazykolami, teď hráli Randy MC. Ty jsi říkal, že teď máte už pro červen nějaký koncerty, to znamená, že jako jste dost rychle nabili pár koncertů, takže kde třeba vás tím můžou vidět? Oni to byli takový ty vytrvalci, který prostě posouvali a posouvali a posouvali, až to posunuli konečně na datum, který už bude fungovat snad. A vzpomeneš si někdo, kde třeba, že budeme vysílaný, no tak jako nějak tak v půlce června, takže třeba na tu druhou půlku by si mohl jako prostě dát tip, kam jako lidi by mohli přijít. Vzpomeneš si? Nejlepší, když přijdou na www.pragonion.cz, tam to je napsaný. Ale myslím, že hrajeme hned nějak z počátku července na v Ledárnách, tady Modřenách, když by to měla být jakoby Praha. Nebo Bráníku vlastně, Bráníku. Jo, tam jsme s Jarem taky, takže no. To je tenhle ten stage Lucena Music Baru. Jako. Jo, jo, jo. A co budete hrát? Prago. To má novou desku. Nová deska, tam mezi tím vyjde, no, stihne. Jo, to má být teď jako červnová. 11. No. Jo. No a právě jsem viděl, někde jsem se právě díval na vaše stránky a tam někdo chválil právě tu covidní dobu, právě proto, že ty se zavřel do toho studia. Píšeš teda jako pořád jenom sám ty texty, nebo si občas někoho vypomůžeš s někým jako s kolegou z kapely? Ne, píšu sám texty a dělám i sám muziku. Takže to děláš celý sám jako a potom ty kluci to jako zahrajou jako živě. Jo, dá se říct, no. Jako oni do toho vstupují už i při tom nahrávání v nějakých pozdějších fázích, jakože když to potřebuje ta písnička něco, tak vždycky někdo přijde, zadžimuje, já si z toho něco vysampluju, použiju to po svém. Já bych je rád zapojil jako i do dřívějších fází, jenže muzikanti jsou strašný zebli, takže to jde tak pomaličku, ale jistě, no. No tak ale zase na druhou stranu je dobrý, že si to hlídáš ty sám jako a pokud oni jsou tak pokorní a poslouchaj tě jako vlastně na slovo a věřej ti a jako tvému géniu, tak tím líp, jo. Tak další nějaký hudební tip, tak měli jsme Run DMC, takže to je klasika, kterou já i hrával a vždycky jako mě bavila. Tak ještě něco třeba současnějšího jako s tohletou ranku hiphopovýho. Hiphopovýho. Třeba. Tak já bych třeba já jsem měl připravený dvě, ale tak živopový, tak bych dal Run the Jewels, Ulala. Oh yeah. Tak jo, se bavte nebo se zapte. Michael, Victory Show. Udrž si zdravý životní styl a vyhraj nad stresem, nemocemi a duševní nepohodou. Adaptuj se na nový životní styl z Eskery. Adaptogeny a zinek ti pomáhají vyrovnat se změnou, podporují imunitu a jsou přírodními prostředky k dosažení tělesné a psychické rovnováhy. Kompenzují stres, zvyšují imunitu a přispívají psychické pohodě. Užíváním Eskery se lépe adaptuješ na změny, posílíš imunitu a pomůžeš si udržet nový životní styl. Eskery přispívá nejen tvé imunitě, ale i tam, kde je potřeba. Adaptuj se na nový životní styl na eskery.cz. Michael, Victory Show. Sledujete Victory Show s Michaelem V a s dnešním hostem Katem. Čau, ahoj vám všem na skvělé FM, ať jste malý, velký, tlustý, tenký, nosíte bikiny, trenky, tyhle ty věci, kdy to znáte, ha, však nás poznáte. Tak my jsme mluvili o nové desce, o koncertech,
Jak to máš ty jako hlavní autor všeho, to jsi říkal, že vlastně děláš nejen texty, to se ví, ale i tu muziku ze snášenlivostí. Jestli jako, že rapeři byli vždycky takový, třeba si pamatuju, já jsem odkojen na tý old school éře těch 80. let, kdy Public Enemy byli takový jako hustý vlastně v podstatě rasisti až proti těm bělochům, že vlastně to bylo díky té době, co se to dělo, tak vnášíš do svých textů některé tyhle ty věci, že ti někdo třeba vadí, no, máš nějaký problém s někým třeba, nebo vůbec, jako seš jako takový... Já jsem takový hippík, já to neplýtám energii na věcech, které se mi nelíbí, protože jí mám dost málo na to, abych se věnoval tomu, co se mi líbí, jako, ale jako nemám problém s nikým, když to není jako vyloženě kretén, a tady v této české vesnice se takový kretén dlouho neudrží, takže jako nemám problémy s nikým. To je hezký, toho bych se chyt, znamená, že myslíš, že kde je to u nás v Čechách a na Moravě a ve Slezsku, kreténem, tak dřív nebo později se to pozná. Jo, blbec se vždycky odhalí sám. Jo, to je výborně. Hele, znáš kapelu BTS? To bohužel. Je to takový světový fenomén, jsou to vlastně jako nějaký, teď nevím, asi jihokorejci, že severokorejci, to by asi jim neprošlo, to těžko, ale to ve mně připadá, že vypadá jako holky a je to teď absolutní boom, že vůbec nevíš jako. No tak hele, dobře, uvidíme, teď si dáme vaši pecku, která není teda z té nový desky. Není. Ale Smrt, že tak se jmenovali celý předposlední album, je to tak, viď? Jo, no. Předposlední teďka, ale 11. června už bude předposlední. Jo, takže to ještě ta deska předtím. Mezi tím byla ještě jedna. Ne? Jo, takhle jo. A proč jsi zrovna vybral, jako, já vím, že to vybere, jako tu pecku teď, jako, proč jsi zrovna vybral tuhle, když je to vlastně tak starý v uvozovkách? No, jako třeba na koncertech funguje hezky a nové věci ještě nemáme najetý, a tak celkově vlastně tohle bylo první vystoupení po té druhé vlně. Takže jsem jako radši vybíral něco, kde jsem si byl jistý, že to budu umět ještě. Takže to vlastně to, co teď uvidíme, je vystoupení po delší době. No, dá se říct. Tak si to užijte. No. Michael, Victory Show. Yo, kdo ví? Michael ví. More. Yo. Cestou ve stavu, potkal jsem divnou postavu, měla špičatou kapucu a jako by se vznášela ve vzduchu. Nahlídnul jsem pod ní a poznal temnotu, vzduchem se mihla kosa, sakra je to tu. To si ty, ptám se jí, že bych se. Dá se říct? Povědá. Zatím jen klinická. To co, vás je víc? Pořád málo, nestíháme, ale ano. Násilná, přirozená, rychlá a pomalá. Hrdinská, mučednická a bla bla. Některá z nás je cynická, žádná nelidská. Jenže co já s tím chci říct, že tu roním serotonin, stylem sloním pro nic za nic. Super, ne? No nevím, běžte zkusit, vězeň ve vlastní duši s hadicí u pusy. Jedinej den v kůži, jeden druhýho bych zkusil. Já zubatá, no řekni, a tak řekla. Oka tě potvím. Nad hlavou mi prasklo sklo, zhaslo světlo a vyklouzlo. Smrt žije. Bu, bu, bu. Carpe diem. No tak budeš snad i ty, ne? Paflo zetmi, neskoušej zmizet mi. More. Nad hlavou mi prasklo sklo, zhaslo světlo a vyklouzlo. Smrt žije. A bu, bu, bu. Carpe diem. Bu, bu, budeš snad i ty, ne? Zase jednou s kosou v ruce. Vyděs mě. Přišel domů z jobu, chtěl si udělat rybu, místo toho udělal fatální chybu. Někdo zvoní, dobrý večer, očítání lidu. Rybu bych mikrovlnce na plechu nedělal. No neba, aspoň mi ta šichta začne pěkně zvesela. Cestou se stavíme i pro souseda. Řekli byste duše bez těla, ale i tak se zvedat nechtěla. Stává se to různě, každopádně hodně. Nestíhám to zvedat, třeba pro auta platí množstevní sleva. Skupinová pro letadla, jen lodě žádnou nemají. Páč se dá celkem dlouho šlapat voda, kdo jak to dá? Málo kdo mě zaměstnává jako teta nehoda a matka příroda. Taková katastrofa, to je fronta, jak na pracáku synku. A s rakovinou máme už dávno přímou linku. Ještě že přirozená úmrtí řešit nemusím, každý ví, jak se připojí. A z hlavy můžu pustit i sebevrahy. Ty mají školení a zůstávaj tady. Konkurence mezi bohy, vlády, džihady a hladomory. Mí nejlepší zákazníky hledej mezi svatými bojovníky i těmi komerčními z Ameriky. Chceš duše, dej lidem zbraně a pošli je pro ně. Žijeme pro jedinou jistotu a ne, nejsou to daně. Dneska to žije tam na druhé straně.
nad hlavou mi prasklo sklo, zhaslo světlo a vyklouzlo zlo. Smrt žije, bu bu bu, carpe diem, bu bu, budeš snad i ty, ne? Buffalo ze tmy, neskoušej zmizet mi. Ha, nad hlavou mi prasklo sklo, zhaslo světlo a vyklouzlo zlo. Smrt žije, bu bu bu, carpe diem, no tak budeš snad i ty, ne? Buffalo ze tmy, neskoušej zmizet mi. Jo. Takže beze změny, za miliony let na týhle zemi, jedinými favority Darwinovy ceny jsme my. Blíží se konec týhle směny, za rozednění jí vrátím kosu a řeknu, že tuhle práci si může nechat. Bez tak maká jenom pro člověka. A jestli mě nehodlá nechat konat, ať mě nechá skonat, do té doby zůstaneme jako doma v tomhle koma. Michael, Victory Show. Vážení a milí posluchači, vážení a milí televizní bubáci, vítejte ve státě ve státě. Já jsem inženýr, vlastně ne, já jsem doktor věd Václav Šťouravec a mám tady opět své otázky. Naším dnešním hostem je rapper a všeuměl Kato. Tak vítejte, dobrý den. Já si s dovolením si vezmu dozor tady svého. To si vemte cokoliv, stejně vám to nepomůže. Stejně vám to nepomůže. Můžete včera do kačinky. Dobře. Prstíkem? Ano. Tak pojďme. Je tady 10 otázek, 10 vašich krátkých odpovědí. Můžete odpovídat typem ano, ne, nebo po případě dát fant, kdyby se vám něco nelíbilo, nechtěl byste odpovědět. Ano? První otázka. Proč se rozpadl chaos? Bylo to kvůli drogám? Ne. A jaké drogy to byly? No, žádné. To jsem ještě nic ani nevyzkoušel tou dobou. Jaká je dnes vaše oblíbená droga? Pořád hudba. Byl jste někdy impotentní? Ne, zatím ne. Kdy a jak jste přišel o zuby? V roce 2010 vytrháním na třikrát. Jaké otázky si už nekladete? Proč? Ta sovatolí rouka. Proč já? Máte nějakého oblíbeného českého politika? Pana Šťouravce. No, co není, může být. Pozor na to. Otázka číslo 8. Co vám přijde jako legrační? Pan Šťouravec. To vynikající. Tady máte něco od cesty, jo? Devátá otázka. Kolik máte dětí? Dvě a jedno nevlastní. Mm-hmm. Takže tři. Šikovný kluk. A kam byste to chtěl v životě dotáhnout? Do hrobu. Tak jo, to byl náš Kato, já jsem Šťouravec. Mějte se, ahoj. Dobrou. Michael, Victory Show. Jste stále v dobré společnosti Victory Show. Dnešním hostem je rapper Kato z kapely Prago Union. Slyšeli jste, viděli jste Smrt žije s DJem, napříště doufám, že Prago Union přijdou všichni, ale vy jste měli normálně neuvěřitelný na to, že jste jako, sorry, hip-hopová, rapová parta, nebo jak tomu říct jinak, jako rock'n'rollová parta asi ne, ne, tak jste měli teda neuvěřitelný jako technický jako vlastně požadavky, takzvaný raider, že jsme to nedokázali se všechno vměstnat, ale budeme se snažit do příště, aby jsme vás všichni viděli, nebo vy si dejte na nějakých těch koncertech. Teď je důležité, aby to hrálo tak, jak má. Tak... Jo, přesně. Teď tady máme takový jako komerční a zároveň jako posluchačský vstup, protože my tady děláme i soutěže. A já tady mám jméno výherkyně, kterou musím jmenovat, no musím, nemusím, ale chci. Je to slečna Přibyslava, která vyhrála tu první flašku vína v naší Victory Show. Teď už nevím, co to bylo za otázku, ale myslím, že ji pokladal Michal Vývek, bylo to dobrý. Máš nějakou vtipnou otázku pro naše diváko, posluchače, anebo to necháš na mě? Jaká je odpověď na otázku života ve smíru a vůbec? Tyma, to je hodně těžký. Tyma. Já jsem povedal, vyberte si, buď to tato otázka od Kata, anebo natočte se, jak vypijete, dejme tomu dvojku červenýho na ex, a my budeme samozřejmě posuzovat, kdo je nejrychlejší, kdo to do sebe nakoupí. Takže jako musíte si nejdřív vlíst na ex a jo. Tam si pak vypít tu skleničku. Jo, samozřejmě pokud není mrtvá nebo mrtvý. Hele, my si taky dáme na ex, tak čau. Čau. Takže posílejte, adresa je michael@radiobox.cz. Michael, Victory Show. Yeah.
častěji strnu hrůzou. Jestli už nekončí tohle míra nade smůzou. Vždycky jsem si myslel, že bych bez hudby nedokázal žít. Dneska už ale vím, že by to hold muselo nějak jít. Možná je vážně na čase dostat rozum a být na tomhle světě konečně co k čemu. Zasadit stromné ganžu, postavit dům a ne si hlavu. No a v tu chvíli se vždycky poklepu a už líbnu se tomu. Mávnu rukou a pošlu zas dál brko. Každému náleží po právu, minimálně po pávu. A budem to zasypat jako z rukávu. Tak jako už nejednou, pokračujem dál naší cestou. Přece jen proto, že tu žijem v jednom lejně. Se nemusíme hejbat hejně, teda zřejmě. No tak můzo, zašertej mě. Pojď, prosím už nezoufej. Všechno bude OK. Tady je moje ruka, ty mi svou dej. A ukážeme všem spolu nozdlou. Hej, prosím už nezoufej. Páč, všechno bude OK. Tady je moje ruka, ty mi svou dej. A ukážeme všem spolu nozdlou. Hej, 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 teď se měj. A nezapomínej, že při troše štěstí věci vypadají lepší. Hlava v dlaních, nohy v pěsti, to nic nevyřeší. Stejně není co a to fakt. Bejt je fajn, tak buď rád. A i když se to tak nemusí lezdy zdát, vesmír tě jsem neposlal, aby tě mohl srát. Častokrát, když mě venku dešť přepad, přísahal bych, že každá kapka padala jen na mou hlavu. Cítil jsem se tím být sám, čím větším jsem stál davu. A když jsem vypadl ben a byl skutečně sám, akorát víc hlasů plnilo mou hlavu. Nevyhnu se dluhům a jiným neduhům tohodle druhu. Když hold nečumím na cestu, tak chodím v kruhu. Tak dlouho už je všechno kolem rep, že nepoznám skutečný svět. A když ho potkám venku ze svý ulity, tak hnedka mažu zase zpět. A proto tehdy, jak i teď, jsem happy, že jsme se zapletli. V jeden žík se naše oči střetly a jakoby si řekli, prosím už nezoufej. Všechno bude OK. Tady je moje ruka, ty mi svou dej. A ukážeme všem spolu nozdlou. Hej, prosím už nezoufej. Páč, všechno bude OK. Tady je moje ruka, ty mi svou dej. A ukážeme všem spolu nozdlou. Hej, tak prosím už nezoufej. Páč, všechno bude OK. Tady je moje ruka, ty mi svou dej. A řekni, řekni hej. Víš co, víš co, víš co, víš co. Jeden strašnice, Praga Union, 2021, DJ Ramel. Michael, Victory Show. Tak jsme pomalu jistě ve finále dnešním Victory Show, stále na víně s Katem a DJ Ramelem. Říká se Ramel, nebo to je Rainbow? Ramel. Ramel, takhle jako vlastně. Co to bylo, tahle ta druhá vaše pecka? To byla pecka Hey z desky Desert Express z roku 2010, takže z druhý Prago desky, kterou obvykle uzavíráme koncerty, protože jo, je taková... To, proto to je taková veselá... Plná naděje. Plná naděje. Plná hnla. Tím bych se chtěl vlastně dneska rozloučit, to je jasný. Takže žádný konflikt jsme spolu neměli, i když to neznamená, že nebudeme do budoucna mít. Můžeme na tom zamakat. Co JAR, baví tě? Jako někdy baví to něco? Jo, jo, RAP, to byl jakoby základ, to ještě než jsme zjistili, co to je ten rap, tak to bylo jedno z vodítek. Takový. Je, vodítek, děkuju, to je akurátně řečený, protože vlastně my hiphopeři nikdy nebyli. Na začátku možná jsme se jako s tím o to snažili. Já vím, já to chápu. Jo, že jsme chopil. Jako i ty řetězy nosili. Raz, dva, tři, to byl jeden z mála textů, který jsem nepsal. Takže jako vlastně takhle to bylo, ale potom díky těm jazzmenům a big beatákům a my, že to máme vlastně i hudebně různě, že já bych nechtěl vlastně chodit pořád jako v těchto hadrech. Promiň, ale vypadáš senzačně, ale jo, prostě, že i my čeku. Já se taky úplně necítím, jako já mám rád hip-hop, ale myslím si, že v dnešní době jsou ty žánry úplně fuk. V dnešní době je to tak, že buď je to dobrý a baví to lidi, nebo to není dobrý a lidi to nebaví. A že už jako nikdo není tak militantní, jako že by bojoval za jeden ten styl, jako to bylo tenkrát, jako to už je pryč dávno a myslím si, že to je asi dobře. No takže vlastně, že by hiphopeři byli vlastně mírumilovní, jako dá se říct. To je třeba jako na našich koncertech, jakoby, jsou, to tak je. Nejsou hiphopeři jakoby ve většinou. Jo, to znamená, že, že my to máme taky hodně rozrodí, mám tam jo. Pankáče vedle prostě profesora, vedle hiphopera, což je jako mě osobně
lichotí, protože to jsem vlastně jakoby chtěl dosáhnout toho, aby jakoby šlo dělat hip-hop čistý, který bude srozumitelný komukoliv, kdo bude chtít poslouchat. Že? Aby to bylo jako sdělný třeba pro Big Beatáka, nebo někoho, kdo miluje folk. Třeba Boba Dylana. Třeba Boba Dylana. Dnešním spolupartnerem Victory Show je vinařství Turold Mikulov, které se soustřeďuje na výrobu tzv. Malých šarží místních vín se svou typickou minerální čistotou a svěžestí. Tak na zdraví. Je to víno červené, žluté, ne, růžové i modré. Jo, vlastně všechny tři barvy tam jsou, jo. Ale pozor, jako ať to tady nerozflákáme, jo, prosím tě. To jednou ruku, to... Neusaj, já ti to musím jako to... Já prosím, ale pozdraví kluky. A samozřejmě doufám, že se někde potkáme. A díky za návštěvu. Jo, já taky. Čau. Za pozvání, ahoj. Kato, ne, náš dnešní host. Michal. Michael. L. Michael. Victory Show. Hlavním partnerem Victory Show je web chlastamdoma.cz. Dalšími partnery jsou Eskery, doplněk stravy na podporu imunity a zvýšení odolnosti vůči stresu. Selfie Market, výtvarně zábavná interaktivní expozice na Václavském náměstí 11. A počítačová společnost Mikenopa, přední dodavatel audiovizuálních a IT služeb nejen na českém trhu. Mediálními partnery jsou Radio Color a Radio Hey.